Možná, že jste už někdy slyšeli, že Země se otáčí kolem své osy od západu na východ a že jedna otočka trvá přibližně 24 hodin, tedy jeden den. Co je to ta osa, proč je tak důležitá? Zemská osa, kolem které se Země otáčí, prochází přes severní a jižní pól. Není kolmá k oběžné dráze, ale je nakloněna o 23,5 stupně. A protože zemská osa přibližně zachovává svůj směr v prostoru, dochází k tomu, že zemské polokoule mají v průběhu roku různou polohu vůči slunci. Pro naši zeměpisnou šířku to pak znamená střídání ročních období. Během roku se tak mění výška slunce nad obzorem, například v poledne. A mění se také čas východu i západu slunce pro určité místo na zemském povrchu. Takže ještě jednou, pravidelná změna ročních období a změna délky dne a noci je důsledkem oběhu Země okolo Slunce a stálého sklonu zemské osy k rovině zemské dráhy. Dne 21. března, tedy v den jarní rovnodennosti, svítí Slunce na celou Zemi rovnoměrně. V tento den dopadají sluneční paprsky kolmo na rovník. Slunce se zde nachází v nadhlavníku, tedy přímo nad hlavami lidí. Protože rovník rozděluje současně Zemi na severní a jižní polokouly, dopadá na ně v tento den stejné množství slunečních paprsků. Den trvá stejně dlouho jako noc, tedy 12 hodin. Proto se 21. březen nazývá dnem jarní rovnodennosti. U nás 21. března slunce vychází v 6 hodin ráno a zapadá v 18 hodin večer. Dělí tedy den přesně na polovinu. Půl dne je den a půl dne je noc. Dne 21. června začíná letní slunovrat. Země urazila čtvrtinu své dráhy kolem slunce. Její osa je nakloněna směrem ke slunci a sluneční paprsky dopadají v poledne kolmo na místa, která leží 23,5 stupně od rovníku směrem k severnímu pólu. Tato místa leží na rovnoběžce, která se nazývá obratník raka. U nás slunce vychází ráno před 4. hodinou a zapadá až ve 20 hodin. Je tedy nejdelší den a nejkratší noc. Na severní polokouli začíná léto, na jižní zima. Severní pól je přivrácen ke slunci a panuje na něm polární den. Slunce zde vůbec nezapadne pod obzor. Přímo na pólu trvá polární den půl roku. Směrem k jihu se trvání dne zkracuje, až na severním polárním kruhu trvá jen 24 hodin. Naopak na jižním pólu je polární noc. 23. září je Země v polovině své dráhy. Nastává podzimní rovnodennost. Slunce se od obratníku raka vrátilo zpět nad rovník a tento den se podobá dnu jarní rovnodennosti. Na severní polokouli začíná podzimní rovnodennost a na jižní polokouli jarní rovnodennost. Slunce znovu vrcholí v nadhlavníku na rovníku a sluneční paprsky dopadají na obě polokoule stejně. A délka dne a noci je na celé Zemi stejná, tedy 12 hodin. 21. prosince při zimním slunovratu má Země za sebou 3/4 své oběžné dráhy kolem Slunce. Severní polokoule je odkloněna od Slunce, paprsky v poledne dopadají kolmo na rovnoběžku, která je vzdálena 23,5 stupně jižně od rovníku, na obratní kozoroha. Léto má teď jižní polokoule, u nás začíná zima. Slunce se v tento den na severní polokouli pohybuje nejníže nad obzorem. Vychází později a brzy zapadá. Den trvá jen 8 hodin, noc je však nejdelší v celém roce, 16 hodin. Jižní pól je přivrácen ke slunci a bude zde trvat půl roku polární den. Na severním pólu pak půl roku polární noc.